Ahoj děti, v Matýskově matematice se nacházíme na straně, která je nadepsaná tři prázdný trojuhelník. Budeme pokračovat třetím cvičením. To je vlastně závěrečné cvičení na této stránce, takže ho otevírám a vy, co děláte nejdříve? No samozřejmě, čtete si zadání, tak to udělejte prosím. Bylo jednoduché, Napiš menší, větší, rovná se. Takže jdeme porovnávat. Trojku porovnávám se dvojkou. Tři, dvě. Co mám tady nacvakat? Tři je menší než dvě? Ne, ne. Tři je větší než dvě. Tak, porovnáme dvojku s dvojkou a vy mě napovídáte, že mám menší, větší, uh -huh. rovná se. Dvě rovná se dvěma. Jedeme dál, vy mě zase napovíte. Dvě je. Větší než jedna, děkuji, slyším dobře. Jedna je. Neslyším? Tak, menší než tři, ještě jeden sloupeček společně. Jedna je. Menší než dvě, dvě je tedy. Větší než jedna, dvě je. Menší než 3, 3 je větší než 1. Tak, pokud máte tu učebnici před sebou otevřenou, prosím, doplňte si ještě třetí a čtvrtý sloupeček a potom si porovnáme řešení. Přerušte video. Tak máme, já tady doplním znamenka, tak jak bych to vyřešil já. Rovná se menší, větší, větší, menší, rovná se menší, větší. Já, takhle, tak máte to tak? Pro jistotu, klepnu na, na řešení, svítíme zeleně, takže to máme. Správně umíme porovnávat do tří.